Základy máte za sebou, takže hurá do snowparku. Naučím vás skákat. Skok nejdříve prohlídněte a zkontrolujte dopad. Skočte rovně, ať zjistíte, jakou rychlost potřebujete. Dívejte se na hranu skoku a pak na dopad. Ve vzduchu buďte pokrčení, kontrolujte ruce. Pohyby musí být plynulé a uvolněné. Buďte pokrčení. Odražte se z zadní hrany. Plynule otočte ramena o 90 stupňů. Přitáhněte kolena a chyťte špičku přední rukou, tedy nose grab. Na switch se točte opačným směrem a chytněte patku zadní rukou tail grab. Dívejte se na dopad a dotáčejte prkno. Odražte se z přední hrany, otočte ramena o 90 stupňů. Přitáhněte nohy a chytíte nose, špičku přední rukou. Na switch chytnete tail zadní rukou. Koukejte pod sebe a dotáčejte prkno. Dopadejte na přední hranu nebo na plochu. Odražte se z přední hrany. Švihem paží začněte rotaci a chyťte prkno na indy. Zadní rukou před zadním vázáním. Na switch rotujte opačným směrem a chyťte si mute. Dívejte se na dopad. Doskakujte na přední hranu nebo na plochu. Odražte se ze zadní hrany. Švihem paží se roztočte. Přitáhněte nohy a chyťte indy. Dívejte se dolů, směrem za přední rukou. Na switch se točte na druhou stranu. Chyťte mute, přední rukou mezi nohama za přední hranu. Dotočte a utlumte doskok. Každá 540 je složená z 360 a 180. Pokud tedy umíte základní rotace, nic vás nepřekvapí. Ve vzduchu potřebujete víc času, proto je lepší o trochu větší skok. Pro bezpečný dopad je vždy důležité zvolit správnou rychlost nájezdu. Na skoku moc netlačte do hrany prkna, jinak se zaříznete a poletíte do strany. Odrazem čekejte až na úplný konec skoku. Rotace musí vycházet z rukou a ramen. Ve vzduchu zůstaňte pokrčeni. Rukama kontrolujte průběh rotace. Dívejte se na místo dopadu, dotáčejte trik a utlumte náraz. Dejte pozor na zásek hrany. Jestli se cítíte dobře, zkuste různé greby. Triky se vždy učte od jednodušších ke složitějším. Buďte kreativní a spojte několik triků v jízdu. Hlavně si to užívejte. Ahoj, jmenuji se Honza Nečas. Naučím vás, jak skákat backflip. Jako první věc, kterou budete potřebovat na backflip, určitě jsou to chrániče. Protože ten trik není technicky těžký, ale přece jenom, pokud jste nikdy neskákali backflip, tak vaše tělo, váš mozek na to není připravený a může se lehce stát, že se ztratíte ve vzduchu. Nejdůležitější na backflipu je odraz. Při odrazu se musíte zaklonit a když se dostanete v záklonu do vzduchu, tak první co, musíte zaklonit ještě hlavu,
abyste vlastně dostali orientaci a viděli vůbec, kam letíte, jak daleko jste a kam dopadáte. Pokud budete mít velkou rotaci, rychlou, tak stačí, když se narovnáte a celá rotace se zpozdí. Samozřejmě platí, když nebudete dotáčet rotaci, stačí se skrčit do klubíčka a ono se tam samo otočí. Most tricks have a really good grab for it, a grab which helps you get around, which helps you spin. For a frontside three, a lean grab is really helpful because it helps you lean into the trick, it helps you rotate with the trick and it helps you go around. Always do them step by step, start with the 180s, then the 360s, 540s. If you can't do the 440s good, don't start with the 7s. If you want to do a front 5, Indie is a really helpful trick because it helps you lean into the rotation direction and it helps you get around quite easy. Always go step by step, that's how I did it. It's a good way, and then maybe one day you're gonna be as good as Martin Czernik too and gonna rip it up somewhere, so have fun. So how do you get better and develop as a snowboarder then? That's everybody has their own way on it, but mostly you just have to ride a lot and have fun and ride always at your own level. Like don't start pushing it too early, and there's always different stuff to do, and just keep on doing what you feel like it's the funnest for you, and that way you develop slowly or more fast, but nonetheless you do better all the time and you end up doing really good. But remember to don't go too big too early.